Luisa Martinková a Kajmy od stylového rozhodčího inženýra Moštíka 6,8. Ovšem ještě jeden bod odečítáme za zastavení a chybu na překážce, tedy celkový výsledek 5,8. Povolení ke startu dostala dvojice z leckého klubu Trojanovice, Kateřina Placková a Ale Z. Připraví se Jakampo, Palmíra, Rokok a Vody. Nie, to musí byť nejaký lajk, prestaň. Ja tam mám kartu zhodne peniaze. Ale je zajímavé, že tam přesně... Na auto tam šetrím, tak šetrím. A viedel proste kam šetrím. Cválej! Ešte, že si to pamätal. Mala som dať vyhlásiť, že... Ну, ручками.